Jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dobře. To bylo jako, že jsem běžel. Dobře. Máme tady pokračování toho tycoonu, opět nevím jméno. Secret hideout. Já z ní vyrostu. Víte, k čemu je dobrý Venda? Říkat mi názvy. Jinak vlastně to točíme hned po tom prvním, ale šetříme, vidíte, kolik mám prachu. Nic jsme nekoupili. Doufám, ne. Venda taky nic nekupoval, ne. Takže jdem... Počkej, mám 157 tisíc. Dobře. Hele, Venda nic ty věci, nekupoval, takže tohle kupuju. Pum. Takový hnusnej. Jsem ti dal taky, no. No, to je pěkně hnusnej. A už bys mohla koupit ty bolsy, aby jsme mohli zase vejš? Už je máš. Já třeba nekupuju tady ty bomby k ničemu, mi to přijde zatím, jo. No. Nic nekupujeme, chceme peníze, chceme toho víc, takže já jdu zase dozadu. Jo, počkej, já mám tady konvejer. Ty máš úplně vzadu až. Ježišmarja. Hele, 10 000, 14 000, 20, 25, hlavně, tak... že tohle to stojí stovku. Víc je vtipný, já to mám hotový. Ty taky. Jo. Počkej, bum, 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 bum. Tak na to už nebudu mít. Jo, ale taky ne. No tak poslední. Za 50 na to fakt nemám. Taky no. Dobrý, tak jdem dolů. To bylo celkem easy tohleto teda. Jo, 30 tisíc potřebuju na další tu. Ještě tak můžeš koupit světla, no. A tam ještě vzadu máš nějaký věci pro sebe. Ježíš, já je mám i tady dole, prosím tě. Jo, ale, za 50 tisíc. To jsou nějaký tokeny, to znamená nemáme ještě. Ale než... můžu koupit další patro. Za 30. Jo. Ale asi nic moc jako kupovat nebudu, jakože navíc. Já bych ti jako rád těch 50 nebo těch 30 dal, jo, ale nemůžu. Já těch 30 mám. Takže už kupuješ další patro? No oho. Jasný, už to máš. A zase ty jo, ten pás za stovku. Pane, zrovna tohle je tak jako nejlevnější. Pro tebe by bylo... A tady 20 000, 40, 60, 60, 50. Na to fakt to už nemáme. Pro tebe by bylo nejlepší, kdyby ty jsi to měla prostě ty schody i z druhé strany, viď? Jo. Oh, hele. Mně by se to opravdu hodilo. Hej, jak to, že na tom máš? No mám. To je pěkně nefér. Mám prostě peníze. A jinak, myslím si, no. Že tohle je finální patro. Čekal jsem, že toho bude víc. No teda jako ještě potom máme ten Underworld, víš? Jo, ale na to mít už nebudem. Proč? Vík 50 tisíc máš za pár sekund. Teda, alespoň já. No, aspoň ty. Mě řekněte, jak to, že on dostává prostě rychlejš prachy? Šikana, viď? Hele, nechceš mi koupit ještě tady, pojď sem, ten helping. Na to nemám. No, tak ušetři peníze, já ti dobře taky koupit. No, já ti to koupím. Počkej, já ti ho koupit nemůžu. Jo, dobrý, máš ho tam. Ale ještě jdu aspoň něco tady koupit. Jo, hlavně sobě, viď? Jak jako hlavně sobě, já chci být na tom stejně jako ty. Teď už budeš, já jsem ti koupil něco, že jo? No já ti taky koupím tady nahoře něco. Jo, jen aby. A pak, nic nedostaneš. Viď? Ne. Vidíš, koupila jsem ti něco. A co, světla? Ty až teďka. Ať na to vidíme, že jo? Jasně, hlavně, že tam nemáš žádný stěny, viď? No co? Ty tam nebyly v nabídce, nebo neviděla jsem je. Dobře. Dobře, jdu ti koupit za těch 50 tisíc, nevím, co chceš, ale jdu ti to koupit teda, jo. Děkuji. A někdo venku střílí, to tak slyšel. Může si střílet do vzduchu, veď? A nevíš, to je nahoře těch 50? Nebo ne úplně nahoře, ale jo, už to vidím. Už to vidím. Krása. A už zase nemám peníze, že jo? O, já jsem si koupil nějaký meteorický drill. Ale tobě dávám upgrade, abys neřekla. Já nic neřeknu. Ty furt máš jenom samý keci. Mám, no. Já budu muset prostě šetřit, protože sice jo, za 40 tisíc tam můžu koupit další ten... Nevím, jak bych to popsala, co to je. Chápu. Tohleto divný... Cosi. Budem tomu říkat cosi. Ale já bych chtěla si koupit aspoň ještě za těch 60, že jo, co si budem. Když tam jdem jenom jednou, tak a zase musím jít dolů, takže rovnou jako půjdu tam a koupím rovnou dvě věci, než abych šla jednou dolů, chápu. Ale to jsem neříkala tobě, ale dobře. To je jedno, ale víte, co lidi nejvtipnější. No.
ještě před videem Makina chtěla, před tím prvním, tak prej, ne, já chci být builder. Chceš furt stále být builder, Maki? Ne. Já to bylo nejhorší rozhodnutí, co jsem kdy udělala. Já to vím. Ale mám už peníze, takže dobrý. To bylo nejhorší rozhodnutí. Špatný. Já už čekal, že nejhorší rozhodnutí bylo to jako, že říct ano. Jsi debil. Debil. Na to není jiná odpověď. Cože? Jako, co jsi čekal. Ach, jdem si koupit, anebo... Ale koukej, už mám další, ještě zelený, už mám, koukej na to. Jo. No vidíš, já jsem si koupila zase tenhle ten. Ty už mám taky, já mám ještě další dva. Nemáš ho, tenhle ten nemáš. Ty jsi zmetek, ty jsi koupila, aha. A. Takže takhle. A. Tak já si jdu koupit taky. To jste čekala, viď? Mně to jedno. Na jedno. A teďka, to ti nemá být jedno. Přesně tak, to máš tady házet z klávesnicí. S klávesnicí, já jsem tě dřív rozuměla, to máš házet se sklem, nebo co takový. Se sklem, co? A ne se skláv... No. Jak to Makinu napadá tohoto lidi občas? Já nevím. Já jsem ti všechny ty upgradey, co jsem mohl, u tebe dal. Jo. Takže... Už nic víc tam... Počkej, jo, tam... Ne, to už nemůžu, to jsou na ty tokeny. Ale jinak já tady mám třeba za milion. Ale to je gravity, to stojí k ničemu. No, užij si to. Počkej, Paradise Teleporter, vidíš to? My budeme mít fakt ten ostrov za 200 milionů. Ne, počkej, 200 milionů. Jo, co? 200 milionů? Jo, tak to tady budeme až do zítra. A tak ty si půjdeme do toho Underworldu, tak by to potom možná mohlo jít. Třeba já už teďko tady mám, jsem přišel dole, mám tady 170 tisíc, jo? No, já taky. Což je jako hodně dobrý, jsem se, že no, možná... to sice jo, ale 200 milionů? No, 200 ale uvidíme, jestli jak to v tom Underworldu půjde, jo. Spíš ne. Jakže spíš ne, no, to půjde. No, protože to co drahý. Ale ty tady toho máš teďko hodně, co můžeš jako kupovat. Já už jsem vlastně koupil úplně kompletně všechno. A já tím pádem asi půjdu kupovat už jakoby v tom Underworldu, teda jakoby jako jasně, a za 200 milionů to musím kupovat já. Přesně tak. Oni mě chtějí nasát. Jo. Ty bogič. Hele, mám 400 tisíc, jo. Nějak jakoby svým způsobem všechno dole mám, jakože teda nahoře mám něco koupenýho, takže začnu asi kupovat tady auto a tak. Já chci vidět auto, ukaž. Ukaž. Koupím ti auto. Nevím. Nikde. Počkej, hele. Hele? Tak jo. Počkej, tady jdu, hele. Tak jedem, Maki. Tak já koupím ještě tu loď. Počkej, můžu jezdí spolu. Jedem. Brm, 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 brm. A se snažím do ní trefit, ale nejde mi to. A myslím si, že radši pojedeme asi zpátky, ne? Domů? Jo. Dobře. Já bych jako víc jako rád... A ty střílíš, nebo to střílí někdo jiný? Střílil já. Dobře. Ještě máme i tu loď, sice nechápu, k čemu nám je loď. Jo, tak... to jsou tyhle ty dřevěný, ale my už jsme jí tam jednu měli. Aha. Takže jsem jí kupovala zbytečně. To teda. To byly tak vyhozený peníze. Hele, já už mám normálně milion, skoro. Mám já milion. Taky. 951 tisíc. Tak já jdu do toho Androidu. Já kontroluji, jestli tady něco nemám. Dobře. A jdu pomalu kupovat jakoby směrem nahoru a víš to, že ty tady máš celkem dost jako věcí, co potřebuješ kupovat? Ale tak to jsou prostě zbraně, já to kupovat nechci. Jo, Maki, kup si za 200 milionů ostrov a já ty zbraně kupovat nebudu. Přesně tak. Právě to řekl. Ano, jinak já už jsem to koupil tady, v tom Underworldu. No. A mám tady další za 1,5 milionu, za 3 miliony a za 5 milionů. Já mám 200 milionů. Stále jo, se chceš rovnat? Seš na tom dobře. ne? Ne. A jinak pro info, už jsem viděl další milion. Jinak pro info, já už můžu jenom koupit za těch 200 milionů. Tak počkej, tak fakt si viděli ten mega. No, ty už máš taky skoro mega. A pojď do toho Underworldu, protože tam se to vydělává daleko, daleko rychlejc. Já už mám 1,5 na jednou, něco nic. Okej. Tamhle vem prašulky a instantně to tam budeme utratit.
Daj mě vzít. A to musím do toho portálu. Jo. Dobře. Tejhle, šup. Dělám šup a už tady nejsem. A budeš, dělám, a uděláš, puf. Ano, puf. Tohle jde možná na začátek. Dobře. Pokud na to nezapomenu. A pak jenom, Maki zapomněl. Je to dost možný. Tady Maki, tady to máš ty. Jaha. Jak už šla k tomu mýmu zas. Mě plete ta červená. Chápu. 1,5 milionu, to se jako ty peníze tisknu. Ale jako věř tomu, že fakt ten 1,5 milionu mají za chviličku, já ho měl během chvilky. No dobře, tak právě... já si jdu pro další milion, že jo. Díky tomu, že právě jako tam máš teďko ten jeden, tak najednou prostě ty prachy teďko pojedou jak svině. Už mám 1,6 zase znova. Kolik máš? Ty už 1,5. Máš 1,5, vidíš, no. A proto jdu koupit další. A ty si stěžuješ. No jo, musím. To je pravda. Když si nemůže stěžovat na mě, tak si chápete to? Teďka tady máš oheň a pak máš vodu. Oheň, voda, a máš oheň, toho cobblestone. Jo, pak tady máš... Ne? Trávu, chtěla jsem říct hlínu. Dobře. Jako solar drill. Počkej, já dokoupila tu trávu tvojí, jestli to bude tráva. Jo, je to tráva, hele, já to no koupit. Je to tráva. Koukej. Hele. Bude zelenej. Puh. Sadíme se? Logicky. Vyhrála jsem 200 milionů. Ale je vtipný, že ty kostky, no. Když to je třeba tráva nebo voda, tak stále to hoří. Ale ne, ta voda nehořela. Ne? Ne, ta hoře... hoře. Ta Kůže? Voda nehořela. Pak si toho všimni a já potřebuju 300. Teda 3 mega. A chybí mi ještě kousek. Jasně. Ale dobrý, mám to. OK. No, já teďko potřebuji 5 mega. No. A jako jsem zvědavý, jestli třeba pak těch 200 mega najednou Makina našetří. To bude trvat asi dlouho, ale třeba jo. Třeba ale jo. Ale jenom třeba. Ale jenom třeba. Takže si myslím, že bychom si teďka mohli dát menší pauzičku a trošku našetříme. Máme krásných skoro 8 milionů, ale ten, co chceme kupovat, tak je za 5. Takže... Jdem koupit, ty jdeš taky koupit za 5, viď? Jo, protože já už mám 10. Dobře, tak aspoň se nemůžeš koupit ten poslední, ale tohle je hezký bílej, hezky svítí. Ne, koukni se pak na tu vodu. Jo, počkej, to chci vidět. Že ti nehoří. Teď ty dva hořej a tenhle ten, a jo? Nehoří. Mohl by to dával logiku, že to hořet nebude, jo, ale já jsem si myslel, že to bude hořet. Tak nehoří. Nehoří. Teda musím si nechat, že teďka, jak to stojí fakt hodně, sice ty peníze jdou strašně rychle nahoru, ale i tak, jak to stojí teďka třeba těch 10 milionů, tak jo, je to chvilka, ale... Je 10, já myslím, že 16. Ne, za 10 je ten poslední. Poslední? Já tam mám další 3. No to je na druhé straně. A jo, on tam ještě polisher, to vidíš, když jsem ani nevěděl, že něco jako jo je. Sakra. Dobrý, no, tak mám to taky koupený a další za 16, no, jak jsem pár říkal. No, jako musí se nechat, že teďka už to, fakt je to rychle, ale i tak to je strašně zlouhavý. No, nevadí, hele, 5 mega dalších. Já mám jenom 4. Hlavně, že před chviličkou. Sakra, jak získáme to mega. No, a ale teď. Těch 20 milionů to už jako, nevím, no. 20? Ježišmarja. Teda 200. No těch 200 jo, no, to bude... To už jako bude hodně těžký. Tady chviličku jsem. Jako si počkáme a najednou jo, po 20 chviličku. Minutách máme to. Možná jo, ale myslím si, že to asi nejvíc haví bychom si mohli nechat na třetí díl, že jo, Vendo? Až takhle? No, já bych to tak asi viděla. Tak já bych to tak asi viděla. Na tu Makandu teda zvědavý, kde těch 200 mega získá. Budu šetřit. Ale to se dozvíme snad v třetím díle, takže my se vidíme u snad u třetího dílu a mějte se krásně a čus.